tom, že Bůh všechny lidi pozoruje. Když se Epiktéta kdosi zeptal, jak by se člověk mohl přesvědčit, že Bůh pozoruje každý jeho čin, odpověděl. Nezdá se ti, že všechny věci jsou sjednoceny? Zdá se mi, odpověděl. Nuže, nezdá se ti, že pozemské věci jsou ve vzájemném vztahu s nebeskými? Zdá se, řekl. Čím by to tedy bylo, že tak pravidelně jako na boží povel rostliny, když on jim řekne, aby kvetly, kvetou, a když jim řekne, aby pučeli, že pučí, a když jim řekne, aby přinášeli plody, že je přinášejí, a když jim nařídí zrát, že zrají. A čím to, že když měsíce přibývá a ubývá, nebo když se slunce blíží a vzdaluje, lze pozorovat tak velké změny, ba úplné převraty pozemských věcí. Nuže rostliny a naše těla jsou v tak těsném a důvěrném spojení s veškerenstvem a naše duše ne-li ještě mnohem více? Naše duše jsou v tak těsném spojení a společenství s Bohem proto, že jsou jeho díly a zlomky. A tu, že by Bůh nepozoroval každé jejich hnutí, když je s ním spřízněné a sourodé. Ty přece máš schopnost uvažovat o božském řízení světa a o každém činu, jak božím, tak i lidském. A dovedeš vnímat tisíce věcí a přemýšlet o nich, souhlasit s nimi nebo zase nesouhlasit. Dovedeš si zachovat tolik dojmů z tolika rozmanitých věcí ve své duši a z jejich podnětu dospívat k představám shodným s těmi věcmi, které se ti dříve do duše otiskly. A Bůh by nebyl schopen všechno pozorovat a všemu být přítomen a na všem mít nějakou účast? Slunce je schopno osvětlovat tak obrovský díl vesmíru, nechávajíc neosvětlenou, jenom nepatrnou část, jak velkou může zaujmout stín, který vrhá země. A ten, kdo stvořil samo slunce, které je pouze nepatrnou částí jeho samého vzhledem k vesmírnému celku, a kdo je příčinou jeho oběhu, ten, že by nebyl schopen všechny věci pozorovat. Ale já, namítne někdo, nemohu všechny tyto věci sledovat najednou. A říká snad někdo, že máš stejnou schopnost jako Zeus? A přece každému z nás přidělil za ochránce ještě zvláštního daimona a jemu odevzdal každého v opatrování. Neboť kterému jinému a pečlivějšímu opatrovníku by mohl každého z nás svěřit. A proto, kdykoliv zavřete své dveře a uvnitř zatemníte, neříkejte si, že jste sami. Neboť nejste sami. Bůh je uvnitř a váš daimon je uvnitř. A k čemu jim je zapotřebí světla, aby viděli, co děláte? Tomuto bohu byste se měli zavazovat přísahou jako vojáci císaři. A co budete přísahat? Že za žádných okolností nebudete neposlušní, že si nebudete stěžovat, že nebudete reptat na něco z toho, co vám bylo od Boha dáno, a že nebudete neradi činit nebo snášet, co je nevyhnutelné. Zdaž není tato vaše přísaha podobná vojenské? Tam se přísahá, že si vojsko nebude nikoho jiného cenit nad císaře. Ale zde přísaháme, že si nade všechno ostatní budeme cenit sebe. Jak je možné každou věc činit bohulibě? Když se kdosi ptal Epiktéta, jak je možné jíst tak, aby se to bohům líbilo, odpověděl, je-li možné jíst spravedlivě, vděčně, počestně a střídmě, zdali pak není možné i bohulibě. Požádáš-li o horkou vodu a tvůj otrok tě neuposlechne, nebo tě poslechne, ale přinese ti vodu méně teplou a ty se přesto nerozlobíš a nevybuchneš? Není to bohulibé.
Jak je ale možné takové lidi snášet? Otrocká duše. Nesneseš svého vlastního bratra, který je Diovým potomkem, který jako jeho syn je z téhož semene a téhož nadpozemského původu. Ale když jsi byl postaven na povýšené místo, hned bys chtěl ze sebe dělat samovládce? Nevzpomeneš si, co jsi a komu vládneš? Svým příbuzným, svým bratřím podle přírody, Diovým potomkům. Ale jsou to otroci a já jsem si je koupil, ne oni mne. Nevidíš, kam to hledíš? Že k zemi? Že k propasti? To jest ke našim ubohým zákonům? A k božím zákonům nehledíš? Co slibuje filozofie? Když kdo si žádal Epiktéta o radu, jak by svého bratra přemluvil k tomu, aby se už na něho nehněval, odpověděl. Filozofie neslibuje, že člověku zaopatří některou z vnějších věcí, neboť jinak by na sebe brala něco, co je mimo její vlastní látku. Neboť jako tesařovou látkou je dřevo, tak život jednoho každého z nás je látkou životního umění. Co tedy bratrův život? Opět je látkou jeho vlastního životního umění. Ale vzhledem k tvému životnímu umění je to jedna z vnějších věcí, jako pozemek, jako zdraví, jako dobrá pověst. Z těchto věcí neslibuje filozofie žádnou. Nýbrž spíše za všech okolností uchovám duši ve shodě s přírodou. Čí duši? Duši toho, v kom jsem. Jak tedy dosáhnu toho, aby se můj bratr na mne nehněval? Přiveď mi ho a já mu to povím. Ale tobě o jeho hněvu nemám co říct. Když pak ten člověk, který ho žádal o radu, řekl, jen to bych rád věděl, jak se mám zachovat ve shodě s přírodou, i když se můj bratr se mnou neusmíří, tu Epiktétos odpověděl. Nic velkého nevzniká náhle, jako ani hrozen, ani fík. Řekneš-li mi nyní, chci fík, odpovím ti, to vyžaduje času. Dovol, aby nejprve vykvetl, a pak, aby vydal plody, které by nakonec uzrály. Ani plod fíku neuzraje náhle a v jedné hodině. A ty bys chtěl získat plod lidského ducha tak brzy a snadno. To nečekej, ani když ti to řeknu já sám. O prozřetelnosti. Nedivte se, že se ostatním tvorům hotově dostalo věcí potřebných tělu, nikoliv jen potravy a nápoje, nýbrž i lože, a že nemají potřeby ani obuvy, ani podušek, ani oděvu, kdežto my všechny tyto věci potřebujeme. Tito tvorové byli stvořeni ne pro sebe, nýbrž k sloužení. A nebylo tedy prospěšné stvořit je tak, aby měli jiných zapotřebí. Jen si představ, jaké by to bylo, kdybychom se měli starat netoliko o sebe, ale ještě o naše ovce a osly, jak je obléci a jak je obout, jak je nakrmit a jak je napojit. Jako vojáci se objevují před svým velitelem už přichystáni, obuti, ustrojeni a ozbrojeni, neboť by bylo povážlivé, kdyby velitel tisíce mužů měl je všechny obcházet a obouvat nebo oblékat. Právě tak i tvory určené k sloužení příroda tak vybavila a připravila, že žádné jiné péče už nepotřebují. Tak se stává, že jedno malé dítě pouhou holí pohání stádo ovcí. A my zatím opomíjíme být vděční za to, že se nemusíme i o ně pečlivě starat jako o sebe. A za sebe děláme Bohu výčitky. A přece jeden jediný z darů přírody by stačil skromnému a vděčnému člověku k tomu, aby si uvědomil boží prozřetelnost. A nemusím teď ani uvádět nic velkého, už jen to, že z trávy vzniká mléko, z mléka sýr a z kůže vlna. Kdo pak to všechno vytvořil nebo vymyslil? Nikdo, řekne leckdo. Ach, jaká to neuvědomělost.
a hanebnost. Nuže, nechme předních děl přírody a všimněme si jejich děl vedlejších. Je-li pak něco méně užitečné než vousy na bradě? Zdali pak i jich nevyužila příroda, jak jen mohla nejvhodněji? Nerozlišila jimi muže a ženu? Nevolá hned zdaleka přirozenost jednoho každého z nás, jsem muž, podle toho ke mně přistup, podle toho se mnou mluv, nic už jiného nepožaduji. Hle, má znamení. A opět u žen, právě tak, jako jim příroda vnísila do hlasu větší dávku jemnosti, tak jim vousy odňala. Nesouhlasíte? Ale měl by snad lidský tvor zůstat nerozlišený a každý z nás by měl ohlašovat, jsem muž? A jak je ono znamení hezké, vhodné a důstojné, oč hezčí než kohoutí hřeben, oč důstojnější než lví hříva? Proto bychom měli zachovávat znamení daná od Boha. Neměli bychom se jich vzdávat a v mezích možnosti bychom neměli stírat takové rozlišení rodů. Jsou snad toto jediná díla Boží péče o nás? Která pak řeč je schopna vynachválit je všechna, nebo oslavit, jak si zaslouží? Neboť kdybychom měli rozum, co jiného bychom museli činit veřejně i v soukromí, než velebit a blahoslavit Boha a probírat jeho dobrodění? Neměli bychom, ať kopáme, nebo oráme, nebo jíme, zpívat hymnus na Boha? Velký je Bůh, protože nám poskytl tyto nástroje k obdělávání země. Velký je Bůh, protože nám dal ruce a schopnost polikat a trávit a růst, aniž o tom víme, a dýchat, když spíme. Takto bychom měli při každé příležitosti zpívat. A největší a nejvelebnější chvalospěv bychom měli zpívat za to, že nám Bůh dal schopnost uvědomovat si tyto věci a promyšleně jich užívat. Nuže, protože jste většinou zaslepeni, neměl by zde být někdo, kdo by plnil tento úkol a za vás všechny zpíval hymnus na Boha? Neboť co jiného mohu já, chromý stařec, než velebit Boha? Kdybych byl slavíkem, dělal bych to, co slavík. Kdybych byl labutí, dělal bych to, co labuť. Jsem však rozumný tvor, musím tedy velebit Boha. To je můj úkol, plním jej. A tento postoj nezměním, dokud mi to bude dovoleno. A vás vybízím k témuž zpěvu.